Thank you.
jsou vody parádní, akorát trošku ten deštíček přišel, tak jsme museli přejít do kulturního domu, ale jakože zábava, všechno je tady parádní, užíváme si to spolu. Mám perfektní tanečnící, takže jsem spokojený. Tanečnice je spokojená. Ano. Všechno super, škoda toho počasí, no ale to se dá dělat, no. Natáčí.